Milan Černý vrátí na svou pozici na kraji. Pustil na praváčku a tady už vidíme tu konečnou oslavu, ale ta střela měla razanci a přestože Rubeš tam zase byl, tak možná si namícáhl, tak přesto loví ze sítě. Pokud všichni ubezpečují, že Dělíček se bourat nebude, tak možná nebude bourat nikdo jiný, o něm budou spoří dneska fanoušci, protože Bohemka vede nad Sláví 2-0 po této trefě Ivana Lietavy. Jo, Hrubeš se na ten míč sáhl, ale byla to velice razantní střela. A tady vidíme, že...